Tak, dobré odpoledne. Já bych chtěl navázal tady na předcházející příspěvky a moje prezentace bude rozdělána na tři takové základní věci. První je vizitka THV, co děláme, jak to děláme. Druhá, že ten příspěvek by měl být zaměřený na použití AR a VR v naší praxi, takže tam jsou nějaké reální ukázky, jak tyto technologie využíváme. A pak třetí, taková asi nejsmutnější část prezentace je právě jako reální zážitky lidí ze střední školky, kam samozřejmě chodí. Je to stažený teda na naše potřeby, je to stažený na firmu JHV, nejsou to žádný obecní věci, nedělali jsme se žádný obecný průzkum mezi firmama nebo našimi zákazníkama, takže vždycky to je stažený teda jakoby k nám. Firma historicky je na trhu zhruba 20 let, v tuhle chvíli máme přes 200 zaměstnanců, obrat někde kolem půl miliardy a za tu dobu naší existence jsme realizovali 500 strojů, který vám samozřejmě ukážu. To naše portfolio, které začínalo vlastně, začínalo takovýhle malých robotických buňkách nebo strojích. Postupně jsme se vypracovávali dál a dál, dneska vlastně dodáváme většinu strojů pro automotiv, pro zdravotnictví, elektrotechniku, spotřební průmysl. Naše stroje jsou po celém světě, v České republice samozřejmě taky, dodáváme do Číny, dodáváme do Německa hodně a i do severní nebo jižní Ameriky a všechno to jsou vlastně takovýhle zařízení. Kromě menších strojů dodávám i vlastně celý výrobní technologie do podniků, takže vždycky na tom, nebo ten projekt pro nás vlastně začíná tím, že ten zákazník přijde s nějakou představou toho, co by chtěl vyrábět a na konci od nás vlastně dostane kompletní zařízení, který funguje, dostane k tomu nějaký support, my samozřejmě ten support musíme nějakým způsobem zajišťovat, takže tohle všechno jsme schopní dodat. Je to taková podobná činnost jako firmy Dell, nicméně my jsme hodně zaměřený spíš na tu vývojovou část, nejsme jako klasická výrobní firma, i když samozřejmě výrobní prostory máme úplně automatický výrobní zázemí, máme samozřejmě svoji montáž, elektromontáž, ale spíš to cílíme na to, nebo většina těch našich zaměstnanců jsou vývojáři. Když se kouknete na takovouhle linku, tak samozřejmě, jak jsem říkal, vy od toho zákazníka někdy dostanete 3D model, někdy dostanete jeden vzory a to je všechno. Jo, všechno probíhá v nějakém virtuálním prostředí, pak se to musí teda nějakým způsobem vyrobit, zrealizovat, smontovat, oživit, odvést tomu zákazníkovi, vyzkoušet. Pro představu takovýhle projekt trvá zhruba rok a půl a je na tom odpracováno nějakých 25 000 hodin celku. Jinak konkrétně tato linka funguje, nebo tenhle projekt byl pro firmu Assa Abloy. Funguje to tak, že vlastně všechno dbá na úrovni jakoby průmyslu 4.0. Vlastně funguje to tak, že tady na tu levou stranu přijede ještěrka, ta má složený dveřní panely, nebo respektive polotovary těch dveřních panelů a na konci vám vlastně vyjede hotová paleta zabalená pro jednoho konkrétního zákazníka. No, je to napojení na normálně síť, takže vy jakoby zákazník přes webový rozhraní na počítači si naťukáte vaši objednávku a skrz celý systém té firmy a skrz celý systém té linky to projede a na konci vyjede teda hotová paleta. Takže samozřejmě i ty nároky potom na ty naše zaměstnance jsou celkem vysoký, protože tohle není klasická práce pro středoškoláky. Větší podíl vždycky té práce je vysokoškolský, ale samozřejmě máme i profese, které jsou středoškolské. No a kromě teda těch velkých projektů, tak samozřejmě tím, že robotizace poslední dobou nabírá na významu, jak tady říkal kolega nebo náš dodavatel pan Velebil, tak máme i tady půl aplikaci v podstatě úplně mimo průmysl, kdy vlastně na Nových Butovicích byl otevřený takovýhle
takovýhle robotický bar, což je klasický teda umístění nebo klasická zakázka, vlastně nahrazení operátora nebo v tomhle případě barmanky nebo barmana robotem, takže můžete tam normálně zajít, vyzkoušet, funguje to tak, že vlastně tam přijdete, naskenujete si kód toho stolečku, dáte si objednat přes aplikaci a robot vám vlastně tady připraví vaši objednávku a vám pak přijde takový vozíček k tomu vašemu stolečku a tam si to můžete vyzvednout a pak to tam zase vrátit. Tohle je teda tam nějaký servisní zásah, takže nevím, jestli tenhle týden už je zprovozněno nebo ne, nicméně vyzkoušet si to můžete. A chtěl jsem tím jenom ukázat, že kromě takových těch klasických nebo to užití té robotiky a toho, co děláme, tak nemusí být jenom čistě pro ty výrobní závody, ale může to být takovýhle zábavnou, takovouhle zábavnou formou. Já jsem si tady potom vybral jeden konkrétní příklad linky do automotive. Bude tam následovat potom takový časozběr, jak se taková linka staví, abyste měli teda představu, co to všechno obnáší. Potom si koukneme na jedno video, kde vlastně je ukázaný i ten proces zevnitř, to znamená, jak ta linka funguje. A na tomhle příkladu, což je pro nás takový typický příklad toho, co my děláme, takovýhle linek, za rok děláme zhruba 15 až 20, záleží na těch zakázkách. A můžete se kouknout, že potom v tom časozběru bude samozřejmě detailní rozpad, kolik je tam čidel, kolik je tam dílů. A vidíte, že je to celkem jako komplexní zařízení. V tomhle případě na začátku opravdu vy dostanete 3D model toho produktu, který se na tom má vyrábět, nevíte o tom vůbec nic, zákazník o tom taky vůbec nic neví a máte postavit takovouhle linku. Samozřejmě ta cena té technologie jsou stovky fábí, je to celkem drahý zařízení. Jakákoliv škoda na takovém zařízení, která se způsobí, tak samozřejmě stojí spoustu peněz a nemáme moc času na změny, po případě tady bože nějaký chyby. Tak, tady jenom krátký časozběr, takhle to vlastně vypadá u nás v jedné montážní hal. Tady je vidět, jak ta linka se postupně dává dohromady. Zase tomu předchází nějaká vývojová fáze, takže někdo to musí v nějakém 3D modeláři nakreslit, musí se udělat elektroschema, musí se vlastně navrhnout celý ten proces, pak se to musí vyrobit, to všechno si provádíme sami, pak se to musí smontovat a oživit. Tohle je zhruba časozběr z nějakých 54 týdnů pracovních. Takže ono to potom v reálu takhle rychle samozřejmě nepřibývá. A bohužel teda škoda. Ale jinak linka je teda plně automatická, jako v jednom pracoviště. Montujeme celkem 53 komponentů. Cycle time někde 35 vteřin, takže každý 35 vteřin z toho vypadne jeden díl. A vidíte jakoby tu komplexnost toho, že prostě opravdu těch věcí a těch komponentů a toho, co se musí smontovat, je spoustu. A samozřejmě tady pak bude nějaký seznam, co to je, 21 000 vyráběných dílů, 260 pneumatických chlápců, 9 robotů, 7800 metrů kabelů a 800 čidel. A tohle samozřejmě na to vy musíte mít jako dostatečné znalosti to udělat. Bohužel tady narazíme asi na první věc a to je to, že 99% těch lidí, co přijdou k nám, tak nemají absolutně šanci jako cokoliv dělat. Jo. Vysoké školy jsou úplně jako diametrálně od, co se týče kvality vzdělání, diametrálně od těch středních škol, protože ty vysokoškoláci aspoň tušejí, co by to mohlo dělat. Umějí nějakým způsobem fungovat ve 3D, tušejí, jak se zapojuje pneumatický válec, tušejí, jak funguje robot. Když bych přibral středoškoláka a řekl mu, tady máš robota, tak na něj bude koukat a za 10 minut odejde, protože vůbec nebude vědět, co s ním má dělat. A nedej bože, aby jsme ho pustili na tu linku a řekli mu tady zapojí prostě dva nebo tři pneumatické válce, protože ty systémy, které tam jsou použitý, jsou prostě úplně jiné, než na kterých se to oni učili.
Takže co se týče středoškoláků, v podstatě začínají tím, že uklízejí, chodí kolem té linky, držejí krabice a v podstatě chodí jako odsázci za těma buďto zkušenějšíma nebo za těma vysokoškolákama, protože je to pro nás jako velký riziko cokoliv nechat dělat vlastně samostatně. Tak, a potom jenom pro vaši představu, jak takováhle linka vlastně vypadá zevnitř, zase jenom pro představu, abyste viděli opravdu, že ta komplexita a to, jak to složitý, není úplně jednoduchý, prostě opravdu všechny ty věci dát dohromady. Není jednoduchý všechno to udělat tak, aby to fungovalo a aby ta linka fungovala tak, jak ten zákazník očekává. Tady tohle je teda z testovacího provozu, takže my tam pouštíme jeden kus, takže on se nám za chvilku rozejde, je ten druhý robot. Jo, ale no, tady on vlastně přeuchopuje ten výrobek, tam ho zase zakládá, tam se dělají další operace, pak on zase vezme, vloží to na druhou stranu. Já to ještě teda nejde jako v plném taktu, protože tohle je z nějakého testu od nás, takže potom nějakých 30% mají. Jo, a tohle je takový jako běžný produkt, který my těm našim zákazníkům dodáváme. Takový jako běžný typ linky, některý jsou potom méně komplexnější, některý víc, nicméně pořád se to mele mezi programováním PLCčka, programováním databází, programováním robotů a obecně o znalosti takovýchto typů výrobních technologií nebo linek nebo zařízení. Jo, samozřejmě každý to zařízení je unikátní, každý je vlastně jakoby prototyp, ale obecně to povědomí o tom by mělo být vždycky jako stejný, jo, nebo ten základ. Když máte ten tým jako vycvičený, tak ono už to je jednoduchý, ale pro člověka, který přijde přímo ze školy, tak je to jako hezký podívání, ale on s tím nemůže v podstatě nic dělat. No, protože vzhledem zase k té komplexitě je jako opravdu složitý pro někoho do toho, jak je dělaná ta struktura, jak je udělaný program. Jaký jsou obecně trendy v automatizaci? Určitě tady zaznělo, že podíl robotů a robotiky obecně stoupá. Samozřejmě my můžeme jednoznačně potvrdit, protože před 15 lety my jsme za rok integrovali 2 roboty. V dnešní době je to za rok kolem 60 kusů. A ten trend je samozřejmě tady v České republice stoupající. To znamená, cílem pro ty naše zákazníky je, aby v podstatě všechny linky vypadaly takovým nějakým podobným způsobem, to znamená buď to poloautomatický nebo plně automatický, s tím, že ty operátoři, které tady jsou naznačený, aby stály jenom u těch ovládacích panelů, to znamená, aby si jenom kontrolovali chod toho stroje, aby si plánovali případně nějakou údržbu, ale rozhodně, aby u té linky nestály 24 hodin denně a nezakládali do ní jednotlivý komponenty. Takže cílem je určitě vlastně zvýšit stupeň té automatizace tak, aby se odstranila veškerá manuální těžká práce a aby většina těch linek fungovala v nějakým samostatným režimu. Problém je samozřejmě v tom, že v tu chvíli se mění i ta skladba těch profesí. Vy jste, nebo ty naši zákazníci byli samozřejmě zvyklí na to, že když měli linku, která měla 50 pracovišť, tak tam měla 50 zaměstnanců z východu a v tuhle chvíli, když oni si tady koupí takovouhle linku od nás, tak oni řeknou dobrý, tak my jsme teda ušetřili 50 zaměstnanců z východu, ale musím přijmout 10 alespoň středoškoláků, aby byli schopní tu linku nějakým způsobem
provozovat. Takže tohle, k tomuhle určitě dochází a bude docházet, protože vy už nebudete potřebovat ty manuální pracovníky, ale budete potřebovat ty středoškolské vzdělání, které právě nebudou třeba schopný toho robota přímo naprogramovat u nás, ale rozhodně budou potřebovat umět s tím robotem hýbat, když se zasekne třeba v té lince. Jo? Takže základní elementární znalost. A to bohužel ten Rumun nebo Bulhar, který přijede tím autobusem, tak tohle bohužel není. Jo? Tam to pak končí i tak, že když je Rumun hodně rozčílený, tak vám vrazí třeba do toho monitoru šroubovák a linka se vám zastaví a musíte zaplatit 200 000 za opravu. Takže i ty firmy samozřejmě vědí, že tahle cesta jako není úplně správná a investují do té automatizace. Nicméně i pro ně to pak znamená, že oni místo tady těch manuálních pracovníků budou muset přijímat lidi minimálně s středoškolským vzděláním, protože očekávají, že ty budou umět tady ty zařízení alespoň ovládat, nebo alespoň budou tušit, jak to zařízení funguje. Rozhodně zvýšení produktivity, rozhodně nějaký autonomní chod té linky. Já tady mám naznačený jenom autonomní robotický vozíček, to je taky takový velký trend, vlastně to je posunutí té automatizace nejenom z té linky, ale posunutí i k té logistice. V reálu tyhle vozíčky jsou třeba nasazený už ve Škodovce, funguje to vlastně tak, že vozík nahrazuje plně dalšího manipulanta a jezdí autonomně po té fabrice, vždycky si dojede pro to zboží, tam si nabere někde ve skladu, tady ho vyskladní té lince a zase odváží hotový kusy. Ale zase, vy jste sice ušetřili nějakého manipulanta, ale potřebujete někoho, kdo alespoň bude trošku znalej nějaký základy programování, protože ten vozík samozřejmě má nějaký programovací rozhraní, vy ho musíte naprogramovat, musíte mu naprogramovat tu plochu, kde se má pohybovat a v případě, že přesunete nějakou linku nebo tam přidáte další vozík, tak zase potřebujete někoho, kdo vám bude schopný udělat takovýhle krátký update v tom programu a nějakým způsobem to modifikovat. A my, jakoby výrobce té linky, my to nebudeme. Jo? Nebo my to samozřejmě jsme schopni udělat, ale necháme si za to zaplatit. Takže ty naši zákazníci pak samozřejmě budou potřebovat i ty středoškolské vzdělání, protože zase na druhou stranu vysokoškolák bude pro ně jako příliš kvalifikovaný jenom na to, aby si tady upravil pozici robota nebo aby si upravil trajektorii toho autonomního vozíku. Tak. A pomalu se dostáváme k tomu využití toho ARka a VRka. Trendy v údržbě a servisu jsou v podstatě obdobný k těm trendům té automatizace. Představte si, že vy vlastně máte ve výrobním podniku 20-30 takovýchhle plně automatických nebo poloautomatických výrobních linek a většina těchto linek v automotiv jde v nějakém režimu 24-7 nebo 24-5, ale záleží samozřejmě na těch zákaznicích. Ale představte si, že máte prostě sobotní noční směnu a najednou se vám stane, že tam nemáte nikoho, kdo bude schopný tu linku nějakým způsobem rozběhnout v případě nějaký odstávky. Jo? Tam může prasknout cokoliv, může se rozbít cokoliv, přece jenom je to jako mechanika. A vy tam najednou nemáte udržbáře a celá linka vám stojí. Když dodáváte automotiv, tak samozřejmě jakákoliv odstávka, jakákoliv nedodávka toho zboží do výrobního podniku, jako je Bavorák nebo Škodovka, tak stojí samozřejmě spousty peněz. A ve chvíli, kdy nevyrábíte, a v tomhle případě, pokud se to stane v sobotu, tak vlastně začnete vyrábět až v pondělí ráno, až tam přijde teda nějaký kvalifikovaný udržbář. Takže trendy jednoznačně jsou eliminovat tady tu citlivost vlastně na tu přítomnost toho udržbáře. Další věc je, že představte si, že k takovýhle lince vlastně vy dostanete Shannon, který má 2000-3000 stránek jako návod na obsluhu, který samozřejmě nikdo jako není schopný přečíst a už vůbec není schopný ho nastudovat tak, aby byl schopný tu linku opravdu jako opravit, když se s ním teda něco stane. Takže to je další jako důvod, proč jsme se rozhodli využít jakoby nový moderní technologie pro servis.
A pak samozřejmě nějaká prediktivní údržba, nějaký vývoj umělé inteligence a vlastně implementace těch systémů do linie. A to jsou všechno věci, které vlastně pomocí v tomhle případě teda ARK využíváme. Tyhle všechny věci nás teda vedly k tomu, že jsme si interně vyvinuli systém pro údržbu a servis linek. Já to pustím teda bez zvuku, budu to nějakým způsobem komentovat, kdyby cokoliv vás zajímalo, řekněte. A manufacturing is entering the era of industry 4.0. Yet in the age of automation, maintenance processes remain unchanged. R-Visor is a holistic solution for smart maintenance 4.0 that combines augmented. Jo, to znamená, že každý lince my jsme schopni dodat takovýhle tablet, který pomocí rozšířené reality vlastně se snaží eliminovat všechny tyhle vlivy. Thanks to 3D mode, users can discover the whole. Jo, je tam nahraný vlastně celý 3D model pomocí takového dotykového způsobu si můžete vlastně kliknout na jakýkoliv díl v té lince, máte tam okamžitě veškerý údaje o tom komponentu, o té stanici. Jo, funguje to samozřejmě na celé platformě toho podniku, je tam i modul prediktivní údržby. Maintenance management is organized through nějaký task. Tohle už je teda platforma, kterou v některých firmách máme. A zase teda z našeho pohledu, ty, co to vyvíjejí, nejsou středoškoláci. To jsou prostě vysokoškolsky vzdělaný programátoři. Nicméně, ve chvíli, kdy vám přijde do firmy takováhle platforma, tak ten podnik zase očekává, že ty lidi, kteří to budou obsluhovat, už mají nějaké povědomí o tom, jak takovýhle systémy fungují. Zase, tak jak máme jakoby ten feedback z těch firm, tak oni říkají, je to dobrý, to řešení, je to skvělý, ale my budeme muset změnit i jakoby systém toho našeho přístupu k těm našim zaměstnancům. Jo? Oni byli zvyklí, že teď vlastně ty linky servisoval člověk, který prostě byl, dejme tomu, námečník, nebo měl prostě takovýhle základní vzdělání. Pro něj zase je těžký uchopit prostě do ruky tablet a fungovat a pracovat s tou novou technologií, jo? Protože pro něj je mnohem jednodušší, tak jak je 20 let zvyklý to dělat, vždycky k té lince jít, takhle na to kouknout a říct, tady to je asi rozbitý, tak to vyměním. A to, co ty firmy ale chtějí, je změnit ten přístup, protože ve chvíli, kdy tenhle člověk onemocní nebo přijde do jiné firmy, tak oni o veškerý know-how k té lince nebo k té výrobní technologii přijdou. A zase oni potom očekávají, že ten člověk, který tam nastoupí, tady potom udržbáři, tak sice nebude tak mechanicky zdatný, ale bude umět obsluhovat takovýhle sofistikovanější zařízení a bude umět jakoby to efektivně využít. Takže určitě ten jejich požadavek byl zase, že ano, já tady ušetřím mechanika klasického, ale budu potřebovat nějakého středoškoláka, který bude technicky aspoň trošku zdatný a bude i digitálně gramotný v tom, že když mu dám do ruky ten tablet, tak mi ho tady nerošvihá vsteky o tu linku, protože mu tam něco nefunguje a bude umět s tím nějakým způsobem zacházet. Tak. A protože máme i AR-ko v praxi, tak jenom ukážu, jak se dá vlastně to AR pro nás využít. Zase je to věc, která je vyvinutá teda vývojářema u nás, jsou to všechno vysokoškoláci, ale na druhou stranu ten středoškolák může pomocí té aplikace tu simulaci dělat, ale zase musí být nějakým způsobem znalý a digitálně gramotný v tom smyslu, že když mu nasadíme brejle a řekneme mu, tady máš prostě nějakou úlohu, tak očekávání je, že by měl zhruba vědět, jak to funguje a jak takovýhle věci můžou pomoct. V tomhle případě to je jenom klasická simulace toho, že
vy vlastně si berete testovací část, máte tam nasimulované dvě nějaké hlavní stanice a jenom prostě pro čistě hrubý výpočet nějakého cycle time, tak pomocí virtuální reality, tak si vlastně sledujete, jak dlouho vám čeká, nebo jak dlouho vám trvá přendávání toho jednoho dílu z jedné stanice do druhé. Vůbec neřešíme samozřejmě to, do čeho se to přendává, do jakého přípravku, že to samozřejmě není ještě v tu chvíli vymyšlený, ale ten zákazník by chtěl si udělat nějaký krátký test, jestli vůbec je to jako proveditelný a jestli ty jeho předpoklady jsou správné. Jo, a zase, pokud my takovouhle aplikaci prodáme tomu našemu zákazníkovi, té výrobní firmě, tak oni zase očekávají, že na tohle nepotřebujou vysokoškoláka, jo, aby jim dělal simulaci, ale potřebují nějakého digitálně gramotného středoškoláka, který prostě to udělá pro 20 linek v rámci firmy a řekne, jo, tohle funguje, na tomhle to nefunguje, tady mi nešlo tohle, no, na to nám oni nepotřebují středoškolské vzdělání. No, takže tohle běží jako smyčka. Tak, a teďkon k tomu vlastně, s čím my se potýkáme, nebo jak to funguje u nás DHV. Když jsme si tady udělali statistiku vlastně podílu všech zaměstnanců v DHV, tak většina těch našich lidí jsou vysokoškolsky vzdělaní, pak máme střední odborné učiliště, to jsou většinou teda opravdu ty mechanické profese, to znamená, to jsou lidi od fréz, to jsou lidi od obráběcích strojů a po případě lidi z elektromontáže. Pak máme zhruba 20% středoškoláků a 2% nějakých vyšších odborných škol. Ty středoškoláci jsou napůl ve vývoji a napůl zůstávají na takových těch pro nás THP pozicích, záleží prostě opravdu na potom už šikovnosti toho daného člověka a na tom, co chce vlastně dělat. Hezký graf je tady vpravo, kdy už to tady zaznělo, že nějaký trénink trvá zhruba rok nebo někdy díl. My máme teda zkušenost, že tím, že těch vysokoškoláků je obecně málo, tak máme samozřejmě nějaký interní programy pro to, jak z toho středoškoláka udělat například dobrýho softwaráře, který opravdu bude umět naprogramovat PLCčko, bude umět naprogramovat nějaký kamerový systém, bude umět naprogramovat robota. A standardní ten cyklus od nuly do opravdu samostatného projektu je u nás 2 roky pro konkrétní softwaráře. A vidíte potom, že i ten poměr těch vysokoškoláků vůči těm středoškolákům je vlastně 50-50. Takže ono to není o tom, že by to ty lidi třeba neuměli nebo nechtěli to ty kluci dělat, ale je to o tom, že je to prostě musíme akorát naučit my a nám to trvá interně teda 2 roky, než oni začnou, nebo než oni postoupí ten tréninkový program a než pak jsou schopní opravdu jako reálně s nějakou zárukou tu práci odevzít. Takže to bylo celkem zajímavý číslo a obecně potom podíl těch vývojových pracovníků, když nebudu brát teda střední škola, vysoká škola, tak je vlastně nějaké 60-65% u nás ve firmě. Jo, takže my musíme samozřejmě pracovat s tím, co je na trhu. Obecně, už to tady bylo řečené, těch technických pracovníků je málo, vysokoškoláků technicky vzdělaných je málo, středoškoláků vzdělaných je taky málo, takže musíme si pomáhat vlastně tady těma interníma tréninkama a interníma programama. Dobrá zpráva je, že to samozřejmě jde a funguje. No, a tady potom, protože já mám teda 4 děti, kromě jednoho jsou všichni na nějaký škole. A nejstarší, která si vybral taky strojní směr, a je ve 4. ročníku. Takže já jsem si tady dovolil použít jeho rozvrh. Nehledě na covid nebo ne covid. A ten druhý slide, který je ještě trošku
horší, protože tam už je potom nějaký reálný přesah. To, že my jsme si tady vybrali teda ty předměty a řekli jsme si, dobrý, tak když se to teda učíte, tak zkusíme dát teda opravdu na každý předmět nějaký úkol, jednoduchý. Výsledek vám ukážu, jenom teda tady představím ten graf. Nepamatuju si přesně tyto názvy těch předmětů, to tam bude na tom dalším slajdu popsaný, ale co nás jako určitě zarazilo, tak je to, že ve čtvrtém ročníku, když teda si odpustím matematiku, což třeba pro nás by měl být už takový jako předpoklad, že pokud je to střední odborná škola, nebo střední škola, takže matiku už by v podstatě měli mít zvládnuto. Jo? Ale oni ve čtvrťáku 9% veškerého učebního času věnujou matematice. Jo? Angličtina z našeho pohledu taky. Jo? Oni ve čtvrťáku z našeho pohledu a našeho očekávání by bylo takový, že za ty 3 roky by se angličtinu mohli naučit takovým způsobem, aby byla použitelná. Jo? 3 roky je dostatečně dlouhá doba. Tělocvik 6%. Nevím, jestli víte, jak vypadá tělocvik na střední škole, ale rozhodně jako nic necvičej. Jo? Takže můžeme tomu říkat, jak chceme, ale je to 6% z našeho pohledu ztráta. Český jazyk a literatura a občanka dohromady 12% výukového času. Já neříkám, že se to má změnit, já jenom říkám, že když se to udělá takhle na procenta, tak vlastně 2/3 času těch odborných předmětů bere něco. Jo? Neříkám, jestli to potřeba je nebo není. Ono by to bylo v pořádku, kdybychom si neudělali takovýhle interní test. Jo? Tady jsme vytáhli teda jenom ty odborné předměty a ukážeme teda popis toho, co to je. Takže můžeme začít tím prvním. Strojírenská technologie, obrátnění a teorie. Zase beru to, prosím vás, jakoby z našeho pohledu, z našich potřeb, jestli to potřebujeme nebo nepotřebujeme. Teorie obrátnění, relevantnost pro nás jako firmu 40%. Jo, ty technologie jako jestli mám použít tohle nebo tohle, všechno to předepisují stejně konstruktéři. Jo, ty lidi, co stojí u těch mašin, středoškoláci, tohle vůbec neřeší. Jo, ty řeší to, aby naprogramovali nebo vyladili správně program, aby to správně upnuli a aby tu mašinu nezničili. Takže 40% pro nás a znalosti, jo, když jsme teda řekli dobře, nějaký základní otázky jako z teorie obrátnění, tak nám to vyšlo 10%, jo, ta znalost. Takže dali jsme prostě základní otázky typu, jaký je rozdíl mezi soustruhem a pětiosou frézou a tak. No. Tak. Práce SCAD, určitě pro nás 100% relevantnost, protože všechny, jak jsem říkal, ty projekty se dělají ve 3D. Je úplně jedno, co to je, jestli to je Inventor, jestli to je Mixo, jestli to je pro engineer, je to úplně jedno, ty koci jsou pak strašně flexibilní, pro ně je důležitý navnímat vůbec jako ten styl toho, tý práce v tom 3D. Pro nás relevantnost, znalosti 20%. Oni nejsou schopní v podstatě udělat jednu jedinou základní jako sestavu. Úplně jednoduchá věc. Určitě. To je na ten 4. ročník? Ne, to je na ten 4. ročník. Tak, stavba a provoz strojů. To jsou takové ty základní strojírenské znalosti. To znamená, popište, jak vypadá ložisko, rozdíl mezi, nevím, teď mi nenapadly všechny ty otázky, ale opravdu takové ty základní strojírenské věci. Relevantnost pro EHV určitě 100%, protože to dělá strojaře strojařem. A znalost je 40%. To je docela dobrý, to je vlastně jako docela dobrý číslo. Reálně dobrá zpráva je, že jsou schopní rozeznat kuličkový ložisko od válečkového a třeba popsat, jaký je v nich rozdíl. Tak, praxe, tam musím teda říct, že relevantnost pro EHV úplně nula, protože v truhlárně, v kovárně v podstatě už ty procesy naše neprobíhají a tím pádem jsme nebyli schopni ani jako otestovat, jestli ty znalosti jsou nebo nejsou.
automatizace, základy regulace soustav, relevantnost pro EHV. My třeba z našeho pohledu tyhle věci neřešíme, takže já jsem to nedokázal ani posoudit. Kontrola a měření určitě jo, nicméně zase na měření máme specialistu, vysokoškoláka, který ví, jak ten díl změřit, jak s tím 3Dčkem pracovat, automaticky se vystaví protokol a to je všechno. Jo. Nicméně dobrá zpráva je, že středoškoláci teda dokázali pracovat se šuplerou a dokázali měřit základní rozměry. Tak, automatizace systému výroby převádění práce z CNC, určitě jo, relevantní jo. A zase dobrá zpráva, že opravdu, když jsme ho postavili k CNCčku, dali jsme mu nějaký základní tvar, aby si sestavil nějaký program, upnul to, tak to bylo jako dobrý. A mechatronika z našeho pohledu naprosto jako zásadní pro fungování VHV, to je právě to základy programování, PLCčka, ať už je to Siemens, to je celkem jedno nebo robotů, tak ale znalosti byly opravdu 10%. Test probíhal jednoduše. Tady máte PLCčko od Siemensu, máte tady dva pneumatické válce, naprogramujete mi nějakou jednoduchou smyčku, nic. Máte tady robota, mohli si vybrat, měli jsme tam na dílně jsme měli tři různý výrobce těch robotů, tady jsme jim dali do ruky teach pendant, změň dvě pozice, nula. Takže někteří jako věděli třeba, jak s tím pohnout, s tím robotem, ale to bylo to jako strašně málo, no, oproti tomu našemu očekávání. No, takže takovouhle tabulkou, nemoc hezkou teda bych skončil, ale aby jsme skončili nějak pozitivně, tak samozřejmě, že víme, že ty nedostatky jsou, tak si nějakým způsobem, stejně jako všechny ostatní firmy v těch příspěvcích, tak si tady nějakým způsobem vychováváme svoje lidi, vychováváme si vlastně ty talenty. Byla založena skupina Technecium, což je vlastně platforma, která vychovává opravdu jako mladý talenty od 5 nebo 6 let až já nevím, do 18. My jim poskytujeme veškerý zázemí, takže ty lekce probíhají u nás ve firmě, dotujeme nějakým způsobem ty učební prostředky a samozřejmě ukazujeme i ty technologie, s kterými my pracujeme. A musím říct, že teda je to naprosto úžasný, když třeba 10letý kluk vám naprogramuje autonomní vozítko, který jezdí po nějaký čáře. Samozřejmě on to dělá to úplně jako sám, má tam nějakého lektora k tomu. Ale je to o tom, že ty děti nebo ty jednotlivci, kteří o to zájem mají, tak se to naučí a naučit se to dá. A pak samozřejmě s Neuronem, s fondem na podporu vědy, nějakým způsobem máme program právě pro to, aby jsme si ty lidi vychovávali. Tak. A to je teda ode mě všechno. Nabízí vaše firma možnost žákům střední škol absolvovat praktickou výuku u vás na pracovišti? Jo, ono to probíhá. My teda máme hlavní sídlo v Pardubicích, takže v Pardubicích v podstatě se všema vybranýma středníma školama a učilištěma tak probíhají moje tréninkové programy. Jo, takže máme programy jak pro středoškoláky, tak odborné učiliště. Takže chodí do výroby a středoškoláci většinou chodí buď do elektrokonstrukce nebo do mechanické konstrukce, nebo do elektro, nebo do mechanické montáže. Takže to probíhá. Jak dlouhou praxi absolvují u vás? Já mám takový pocit, že oni to mají v průměru měsíc. Jo, bych prázdný. Jo, ve dvou ročnících? Ve dvou ročnících, každý měsíc teda. Takže dva měsíce dohromady? V jednom roku mají měsíc, většinou budou prázdniny chodějí. Jo, a v kolika ročnících tohle udělá jeden žák? V jednom. Máte pocit, že je to dostatečné? Myslím si, že ne. Myslím si, že to není dostatečný.
Na druhou stranu nevím, jaké jsou pak možnosti těch škol, protože samozřejmě tím víc oni stráví času u nás, tak tím méně stráví na ty povinný výuce. Ale jako zase z hlediska toho, co by měl z našeho pohledu středoškolák umět, tak klidně oželíme hodinu tělocviku, nebo 2 hodiny tělocviku, a 2 hodiny češtiny, nebo 3 hodiny. Já neříkám, jestli to můžu nebo nemůžu, já jenom říkám, že z našeho pohledu mě je úplně jedno, jestli píše tvrdý nebo měkký i, protože mě to jedno. Jo. Je to jedno a jestli ten program on napíše, nebo takhle, ten program stejně, nebo do toho programu stejně on se dostane, který má nějaký instrukce, a jestli česky umí správně, gramaticky nebo neumí. Jo, je to jako jiný téma, ale říkám, z našeho pohledu tělocvik úplně zbytečná třeba aktivita. Předpokládám, že to nejsou zrovna žáci, kteří k vám pak nastoupí a dělají ty manuální uklízecké práce. Takhle, oni když nastoupí, tak to musí dělat všichni, jo? To je v rámci nějakého jako firmního standardu, takže kdokoliv vysokoškolá, když nastoupí, tak začíná prostě někde ve skladu, pak někde trvá to 2 měsíce tady to kolečko, takže si udělá kolečko a pak zakotví na té pozici, kam byl původně najmutej. Děkuji. Tak. Já jsem měl ještě jeden dotaz, protože tady ta tabulka byla docela hezká. Jestli jste to těm školám dal tady? Ne, tohle byl náš jako interní příprava tady na tu přednášku. Já jsem z kraje, který je teda jižnej než vy, a tam jsme řešili před pár lety, prostě nebyli lidi, kteří by obsluhovali plastikářský stroje. Tak přišly firmy, za náma prvně 2, pak se připojilo asi další 9, a společně se školama a s těma firma jsme jim říkali, dobře, si sedněte, upravte, to byl mechanik seřizovač, myslím, to mechanika seřizovače, tak, aby to fungovalo. Školy řekli, no ale my nejsme schopni, že kupovat plastikářské stroje, to je hrozně neefektivní, jako mají tam nějaký ty baby plasty, ale v podstatě řekli, že když to nevyrábí, tak je to neefektivní a jako něco tam pouštět, jenom na chvíli zažívat to, dát tam ty věci, je problém. Mm-hmm. A nějakou technologii, jak se to jmenovalo, vůbec nebyli schopni, že to je naprosto výjimečný, tak se přímo domluvili, které věci budou probíhat ve firmách, a které věci teda udělá ta škola. Jo. No a to je několik let, takže to prostě funguje a běží to. Jo. Takže v nějakém počtu ty plastikáře jsou, tam je vždycky samozřejmě problém, protože obecně v těch technických oborech těch dětí je, jako chtěli bychom jít víc, ale my jsme chtěli zdravotní sester víc. A, jo, souhlasím, já to jako neříkám, jestli se zkoušeli třeba jít na kraj a říct, máme tenhle problém a potřeba někomu řešit, tuhle tam oni s něčím podobným za náma přišli, jo, teď to je dobře, není možný, musíme to teda nějak řešit. Před mnoha lety předtím jsme řešili takhle Dukovany, energetika, jo, vytvořili jsme speciální program zaměřený na energetiku, ale ty věci nejsou jenom pro Dukovany, to mají prostě obecně energetiku, můžou jít někam jinam, ale ten ČES, jak s nima cíleně spolupracuje, tak vždycky si každý rok 5-6 lidí prostě zaměstná, běží to, funguje to, jo. Jo, v Pardubicích, jakoby v tom našem jakoby kraji, kde je teda hlavní sídlo, tak tam to funguje. Já jenom teda říkám, že jako nebydlím v Pardubicích, bydlím v Praze, takže jsme si udělali takovýhle úplně nezávislý jenom jako průzkum. Ale opravdu je to tak, že v těch krajích si myslím, že ta spolupráce, nebo když ty firmy chtějí, tak se dokážou s tou školou nějakým způsobem domluvit a vychovávají nějakým způsobem ty svoje žáky tak, aby ty firmy je potom mohly přijmout. Jo, říkám, já tady nebudu říkat, jak by se to správně mělo dělat nebo nemělo, já jenom tady říkám, jaký je třeba naše nějaký očekávání. Nejsem ministr školství, ani bych teda nechtěl být, a abych tady jako začal předělávat jako veškeré osnovy a tak. Jenom říkám, že tohle jsou nějaký trendy. Určitě ten průmysl tímhle způsobem bude fungovat, bude se takhle vyvíjet, a jestli to školství se k tomu jako přizpůsobí nebo ne, to já nevím. A my na to jako nějakým způsobem už jako reagujeme a reagovali jsme a budeme reagovat i do budoucna pomocí tady té jakoby
naší interní aktivity, to, že si vlastně ty lidi nějakým způsobem vychováváme sami a že nějakým způsobem si je připravujeme už vlastně na těch základních, popřípadě na těch středních školách. Já jsem jenom chtěl ještě doplnit, samozřejmě ten vzdělávací systém je tady proto, aby mimo to, že připraví lidi do života, nějakým způsobem se dokázali o sebe postarat, tak taky, že je najdou uplatnění, tak to je jasný. Já jenom jsem zjistil, ono to jenom z té strany školy nejde, prostě tam opravdu není zadání, někdy zadání, někdy prostě pomoc z té strany firmy. Ono to prostě jinak nebude, ono ty německé firmy takhle fungují, že? Jo, fungují. A zase na druhou stranu musím říct, že ty německé střední školy opravdu, když nastoupíte na nějaký institut, technický, tak opravdu je to zaměřený na tu hodně praktickou část a většina té výuky je opravdu na tu mechatroniku třeba. Jo, to zase jako jsou naše zkušenosti, že lidi, kteří, ať se to jmenuje technický liceum nebo cokoliv, pořád je to nějaká jakoby střední nebo střední úroveň vzdělání, tak jako ty jejich znalosti třeba, co se týče mechatroniky, tak jsou úplně jako někde. Že oni jedou mnohem víc jako praktiky. Jo, přesně tak. Ano. To u nás to úplně děkuje, ale myslím, že se to zlepší. Já jsem jenom chtěl ještě říkat z té základní školy, to, co ty firmy vlastně za, řekněme, 8 let u nás vlastně pochopila, že i do těch základních škol je potřeba prostě zábavnou formou, ne prostě přijít náborovat, si to nikoho nezajímá, jo, ale tu zábavnou formou se dá vlastně ovlivnit ty základňáci, že potom teda přijdou do té technické školy. Tak. A tohle přesně se nám potvrdilo právě, když jsme začali zřizovat to technicium, tak říkám, to jsou opravdu jako klučíci 6-10 let jako rozmezí, kteří jsou opravdu schopní vzít jako jednoduchý PLCčko a napsat vám normální jako program v kódu. A tohle bohatě stačí. Jo, oni dostanou ty základy, dostanou je teda na základní škole, nebo na úrovni základní školy. A bohatě to stačí. Pro nás v podstatě, on z toho pak může žít opravdu jako dlouho dopředu. A ještě ta druhá věc, která jako závědění hodná není, protože samozřejmě ten vývoj jde nějakým způsobem jako pořád dopředu. A pokud my tady jako zpětně reakčně budeme řešit jakoby nějaký problémy, které jsme měli, tak za 10 let, až ty lidi vyjdou z té vysoké, nebo za 8 let, já nevím, nebo za 5 let ze střední, tak budeme řešit zase samozřejmě něco jako jiného. Takže z našeho pohledu opravdu, aby získali takový ty základní asi IT a digitální návyky, a protože to rozhodně trend je, že všechno prostě pojede na nějaké digitální platformě, budeme potřeba hodně softwarářů, techniků a IT jakoby specialistů. Jo, jinak jste narazil na tu praxi prostě 14 dní, když vyženou ty školy z dětská na to, když je nechtějí umatilitár, tak nám to prostě naprosto nesmyslná věc. Co vlastně myslím, že prostě měsíc nebo spíš 2 měsíce, když budou někde ve firmě, tak to má pro ně mnohem větší význam, než když se učí toto jestli nedochadnou, co jsme pobírali včera. Jo. Jak říkám, já jako tohle mám přímo jako od nejstaršího, takže vím, jak probíhaly praxe ve třeťáku, ve druháku. Jo, je fajn, když je měsíc jako nějaký firmě, ale pokud tam má jenom zametat a případně něco natírat, tak je to úplně jako ztráta času a energie. No. Tak to si tady někdo jako očkrtne fajfku, jakože má splněnou praxi, ale ve smyslu významu toho slova jako praxe to nesplnilo vůbec nic. Takže pak je to jako mrhání jako veškerou energii a časem. Jo, a zase na druhou stranu za ten měsíc, pokud by v té firmě byli, tak se posunou úplně jako někam jinam. Můžu se ještě zeptat, prosím, máte ještě zkušenosti z praxi pedagogů u vás? Ne. Vůbec. Ne, když jsme tam měli exkurzi z jedné střední školy, tak jsme tam měli 3 nebo 4 ty pedagogy a ty vlastně na ty věci koukali jako na NASA, no. Takže a ani jako nepřišel od nich nikdy jako žádný požadavek, jako že by chtěli třeba nějaký trénink nebo nějakou prezentaci nebo něco jako vymyslet. A zase na druhou stranu, my jako z pozice naší firmy nemůžeme chodit prostě za učitelem a říkat jim přijďte k nám jako na návštěvu, my vám ukážeme, co všechno tady děláme. Můžete se zeptat, proč nemůžete? Pardon? Jestli se mohu zeptat, proč nemůžete?
No, my nejsme jako úplně velká firma ve smyslu jako na nějaký nadnárodní korporace, takže já myslím, že ty aktivity, co děláme, jakoby ty interní tréninkové programy, tak nám už nám jako tak zabírají celkem dost jako času. A to, a to jako rozvíjet, zatím nám stačí to, co máme. Jo. Ale bylo by fajn, kdyby to v podstatě převzal někdo za nás. Já jestli ještě mohu té tabulce, jak jsem se ptala, jestli je to za čtvrtý ročník nebo, tady, no, nebo za celé studium, protože ty strojírenské technologie do prváku, že až prostě do čtvrtáku pak jako jsou základní a pak se speciální, to říkám obecně. Zrovna tak asi ty kedy, nevím, jestli jsou od prváku, to by řekl asi pan ředitel, ale určitě třetíák, čtvrtíák, možná druhý ročník. Takže jestli ty čísla jsou úplně relevantní, když jste dělali podíly vlastně těch předmětů v tom čtvrtém ročníku, tak Je to naprosto subjektivní vyhodnocení. Já neříkám, jestli oni ty předměty dělají nebo nedělají, to není jako, já jsem chtěl prostě jednoduchou úlohu vyřešit. Jo? A jenom jsme hodnotili to, jestli ten dotyčný to dokázal nebo nedokázal. Tak pokud je to řešení mohlo, tak je to něco jiného. Podíly těch předmětů. Ne. Ty procenta v tom posledním okvěžku, to bylo jako to, jak my jsme jakoby ohodnotili. A ještě k té občance a češtině a tak dále, sice jsem taky technik, jo, ale nebo teda to, že úplně se toho nezastávám, ale nicméně prostě střední vzdělání má i ten cíl, že nevychovává jenom pracovní sílu, ale teda pro práci člověka, ale i pro občanský život. Takže vlastně já vůbec tohle jako nehodnotím. To mě jako nepřísluší. Vůbec jako tohle komentovat. No určitě. Ano, tady zaznělo, že možná nebojí, než je absolventi dobře vyhledávat. Tam konkrétně byl ten představenec, pak ho nenašel. S ním bych trošku polemizoval, protože my už říkáme problém, že oni neumí kriticky posoudit tu relevanci té informace. Ne, že by to neměli ne. Ale může to tak být. A možná je to právě proto, že neví, co to je představenstvo, co to je předseda. A možná to se zrovna tohle se učí v té občance k tomu. Je to možný, a pokud tomu věnují jako 3% času, tak by to teda ale měli umět. Jo. A to byl jako ten point, jo, že oni sice tomu věnují 3% času, tělocviku 9, ale nejsem si jistý, jako že by mě jeden z těch studentů jako byl schopný předběhnout, nebo většina z těch studentů předběhnout na stovku. Jo. A to samé v té občance, oni tomu věnují 3% času, ale myslím si, že ten výsledek tam jako se vytrácí, takže z tohohle pohledu jsem to bral. Ale pak je to o kvalitě výuky, ne o tom rozhodu. Jo, určitě.